Ahoj, my vás vítáme u dnešního videa a dnešní video je poslední týdenní shrnutí naší 30-denní výzvy. Už teda máme za sebou celou měsíční výzvu. Jak se cítíš? Super. A teď se teda půjdeme podívat na to, jak se nám cvičilo. První den jako první video jsme měli tancování a to bylo od Pamely to nové. A za mě je to teda strašná nuda. Mě to vůbec nebaví. Co to je? To je pravda, no. Přijde mi, že ty taneční videa jsou horší a horší. Prostě tam se nic nedělá, tam jako abych se na video tam jako ošahávala, tak to jako nepotřebuji. Tam cvičila to druhý video, bylo to sweet, co jsem se vybrala. A to je za mě v pohodě. To je energický, to mám ráda. Já jsem měla naopak happy, a to happy cardio nebo happy workout. A musím říct, že mě obecně se v tomto dní vůbec nechtělo cvičit. Většinou mě má ty pondělky taneční, aby to zaschápu, že to je jako příjemnější na ten rozjezd. Ale už to prostě tancování, jak jsem říkala v minulém videu, tak mě to už nebaví. Jediné, co jsem byla ráda, tak bylo to protahování. A mě se tam ten den taky vůbec nechtělo cvičit, takže já to protahování úplně vynechala. Tenhle ten den nebyl můj den. Tak druhý den se cvičilo zase na zadek. To za mě tam byly perfektní cviky, cítím už, že jsem, co se týče té mozkové oblasti, víc v kondici a měla jsem z toho strašně dobrý pocit. Fakt se mi to cvičení líbilo, ale tohle zase to 20-minutový je, myslím, live stream a s tím já tak jako obecně mám jako menší problém. S tím souhlasím, akorát mě live videa vyhovujou. Tak, co se týká třetího dne, tak tam jsme začínali břichem. Za mě to cvičení bylo super, a jak to bylo jen 10-minutový, tak se to i dalo zvládnout. Za mě to bylo skvělý. Potom bylo to cvičení na ruce, který já úplně miluju. Jsme se tam zase to třetí video vybírali a já jsem si vybrala to další na ruce. A tam byly jako pauzy, vždycky 4 cviky a pauza a přišlo mi takový jako účinnější. S prvníma dvouma videama musím souhlasit. Za mě ty ruce jsou prostě naprostá bomba, ale akorát si musím koupit těžší závaží, já mám jenom kilovky. Ale to třetí video, mi přijde, že to tak máme intuitivně, a pak to, co si vybíráme, takže vybor to delší a ty si vybereš většinou to kratší. To mám co nejdrychleji za sebou. Takže já jsem to měla s tím chlapem, a nebo Pamelou s tím chlapem, a já nevím, mě vždycky, když tam jsou ty hosty, tak mi to přijde, že ta Pamela jako se tak jako předvádí a říkám, ty vogo, že on ten host cvičí těch 8 nebo 10 minut, ale já už jdu 30. minutu a jsem úplně vyřízená. Já jsem prostě asi v tomhle tom konzerva, mám ráda takovou tu klasiku Pamelu. To tady den byl klasicky rest day, my teda nikdy podle Pamely to tam jako neprotahujeme, prostě máme rest day, podle nás. Pátý den jsme, pátý den jsme cvičili tady s Kájou spolu a za mě to bylo teda takový divný. Já se nemůžu pomoct, ale to dva v jednom, mně to přišlo takový asi až moc už překombinovaný, nebo celkově ty cviky mi k sobě nějak moc nešly a nevím, nějak mě to No, jsme to měli i docela hodně, takže to cvičení spíš jako bylo už jako takový navíc, že už jsme byli i unavený a já jsem měla teda svoje dny, takže vůbec mě dneska se teda cvičit nechtělo ten pátý den. A šestý den byl zase love dance, to k tomu jsme se vyjadřovali v pondělí, já chápu, že to je jiný video, že tam chtěla jako zakomponovat, ale prostě mě to nevyhovuje. Tam se jako nic nedělá, tam vlastně stojíte skoro na místě a tak jako se hezky pohopujete, jste krásný. No, to mě vždycky jsou úplně brýle. A potom jsem teda měla to 10-minutový, já nevím, no mě to, ten šestý den se mi nějak moc jako nedařilo a abych pravdu řekla, tak i na tu jogu jsem se pak jako vypadla, no. Což jako jsem se na ní ze začátku těšila, ale po těch dvou videích, kdy jsem vlastně byla zklamaná, tak už se mi do toho posledního ani nechtělo. Co týká šestýho dne u mě, tak taky love video. Jako odcvičila jsem to, ale věděla jsem, že mi to nebaví, takže se mi toho moc nechtělo. Já jsem teda si vybrala to 8-minutový cvičení na břicho s tím Jasonem a to je za mě fajn, jako je to trošku náročnější, takže ale šlo to. A ta yoga, to za mě byla fajn. No a 7 dní máme rezdy. Jak by si schrnula čtvrtý týden? No, já abych pravdu řekla, tak z toho čtvrtýho týdne jsem taková zklamaná. Na to, že třeba ten třetí týden byl fakt jako nabombený. Asi nejvíc jsem byla spokojená s druhým asi třetím týdnem. No a Kájo, jak to bude pokračovat? Tak, tady s paní šéfovou. S Kájou jsme se domluvili, že budeme pokračovat dál v té Pamele. To vlastně z toho důvodu, že už ona předpřipravuje ty programy a můžeme se tam vybírat. Takže z toho důvodu jsme se rozhodli pokračovat právě s ní.
protože třeba když to porovnáme s tou Chloe, tak ta se třeba, ta má třeba měsíční výzvu, ale to je na jednu party. Abych každý měsíc cvičila prostě, celý měsíc, abych cvičila ty stejné videa, to prostě ne. Mm-hmm. Už tady to prostě cvičíme dvakrát v týdnu a shodli jsme se na tom, že už nás to jako tolik nebaví, takže se neumím představit, že bychom to jeli mít měsíc. Hledali jsme jak u té Chloe, tak u toho Medfit, tak potom nám jedna slečna nebo paní psala i komentář, podle který bychom mohli cvičit, ale nikdo z nich, ten z těch osob nebo ten z těch tvůrců, netvoří právě takhle ty týdenní nebo měsíční plány, přesně jako ta Pamela. Takže pro nás asi nejjednodušší varianta, i pro vás myslím, je, že asi budeme pokračovat v té Pamele. Jak jste viděli předchozí video, tak já jsem taky byla spíš pro to vyzkoušet někoho jiného, ale jak už řekla hezky Kajka, tak prostě jsme dali dvě a dvě dohromady a prostě by to pro nás bylo spíš na škodu. Už teď víme, že by nám některé ty videa nevyhovovaly, že snad se nezlobíte, že takhle budeme pokračovat v Pamele, ale myslím si, že je to taková zlatá střední cesta jako pro nás, pro všechny. Myslím si, že je i výhoda, že s tomu vedeme prostě dlouho a ví, jak ty dny se skládat tak, aby to mělo nějaký efekt. Ale aby to nebylo furt jedno to samý, tak ano, budeme cvičit Pamelu, ale musíme se trošku challengeovat a budeme cvičit 45 minut. Takže do sleduje Pamelu na Instagramu, tak budeme cvičit 45-minutový sweet workouty. Jinak když jako vám ho dám zase sem do videa. A začínáme tímhletím. Takže ukončujeme naši první měsíční 30-denní výzvu a teď začínáme další měsíční výzvu, ale 45 minut. Tak, my jsme teďka, možná jsme trošku změnili obraz, ale jsme se teďka byli vyfotit, aby jsme měli porovnávací fotky. Ty vám sem dávat teda nebudeme. Zatím ještě jako není se čím chlubit. Ale u mě je největší, nebo trošičku nějaký posun a progres na zadku a na bokách. Na břicho teda nemám, jsme si tak nějak jako shodli skoro nic, tam je to furt stejný. A Kája? Já to mám teda na tom spodním břišku, na bokách a trošku na zadku. Takže maličký progres tam je, samozřejmě, to se mě taky někdo ptal pod videem, jsme opravdu tím zhubli. Tak zaprvé bych chtěla říct, že my to neděláme proto, abychom zhubli, ale abychom se trošičku nějak vytvarovali a hlavně abychom se cítili dobře a zařadili nějaký ten aktivní pohyb do skoro každodenní báze. Ale teda jako nezhubnete z toho za mě. Jo, tam prostě to asi není ani tak dělaný. Maličký výsledky tam jsou, to je hlavní. Máme tam tu motivaci, já mám teda trošku větší kvůli tomu bříšku. Takže uvidíme, co bude po té další výzvě. Jsem ráda taky, že jsme do toho šli a musím říct, že i na sobě jako vidím trošku tu fyzičku a i cítím, jako, že mám lepší kondici, že něco víc vydržím na to. Takže za mě to je super a jsem ráda, že přidáváme, že ty výsledky snad budou lepší. Samozřejmě budu moc rád, když ten video ohodnotíte lajkem, komentářem, hlavně budete odebírat ten kanál a v tém videu budeme nejradši, když si to budete s námi. Tak se mějte zatím moc hezky a my se uvidíme u dalšího videa. Tak ahoj.